období Velikonoci díky právě uplynulé postní době ideálním časem k veselení a oslavám, které probíhají napříč celou republikou. Zejména na Moravě jsou tyto slavnosti spojeny s vínem, které na jaře dostává finální podobu. Také v Lužicích je již tradicí pobavit se na velikonočním koštu a ochutnat zde rozmanité vinné vzorky. Jedná se o náš tradiční velikonoční košt. Pořádáme ho již mnoho let a v poslední době se nám docela rozrůstá, má stoupající tendenci. Jsou zde vzorky převážně od místních vinařů, to znamená Lužice, Mikulčice, nicméně máme zde i, řekněme, exotičtější vzorky. To jsou jaké exotičtější vzorky? Spíš jsem myslel polohou, třeba dál nám vinař Karel Vašic z Lohovce, to není zase tak exotické, ale i vlastně Mutěnice jsou taková silná základna pro nás, takže jenom, že to není čistě místní. Kolik vzorků je zde k ochutnání? Vzorku máme letos 179, většinu z nich po dvou lahvích. Je to ročník 2016 nebo i jiné? Jsou tam i jiné, převážně to samozřejmě ročník 2016, ale jsou tam i jiné. Velikonoční košt vína pořádá již tradičně slovácký krůžek, který v Lužicích funguje jako krojovaná chasa. Letos si zde návštěvníci mohli vybrat ze 179 vzorků a podle jejich spokojených výrazů se jim tato bohatá nabídka zamlouvala. Je to perfektní, jsem velice spokojený s tím, že vlastně ten katalog, jak je udělaný tak, že není tam bodování vín, tím pádem pijeme vlastně podle odrůdy anebo podle lidí, který známe. Co zaujalo vás tady na tomto koštu? Příjemná atmosféra, taková rodinná, až bych řekl. Jaká vína vám nejvíce chutnají? Zatím piju bílá vína, takže bílá. Jak se tady líbí vám? Mně se tady líbí, my jezdíme každý rok semka a dáváme si mi vína od nás, takže vždycky je to takové příjemné to potom ochutnat tady v té společnosti. Zeptám se, účastníte se pravidelně tady toho koštu? Jo, každý rok pravidelně. Jak se vám tady dneska zatím líbí? Jo, myslím, že dobré, účast je dobrá a mají plno vzorků a víno je taky výborné. Která vína vás zatím nejvíce zaujala? Zatím mě nejvíc oslovil Zweigl Trebe červený. Je to tady moc pěkné, jsme spokojení, ochutnáváme, hledáme ten správný vzorek. A už jsem ho, myslím, našla. A který to je? Chardonnay pana Čeveli z Dolních Bojanovic. Jak místní hosté, tak i přespolní mohli v Lužicích ochutnat nejen vína klasická, ale také vína naturální, která jsou vyráběna přírodně a bez chemie. Jak dlouho se vinaření věnujete? Já celkem aktivně 2 roky, ale pasivně, když to řeknu, s rodičem a prarodičem a už několik let, cca 10 let. Takže je to rodinná tradice? Je to rodinná tradice, ale u mě byla taková větší černá čára nebo bílá čára a dělám trošku jinak ty vína, než jakoby můj otec nebo můj dědeček. To znamená, jak je děláte a jsou tady k ochutnání? Jsou tady k ochutnání, je tady několik takových podobných vinařů, kteří jsou víceméně známí nejen v České republice, ale hlavně ve světě. Jsou to naturální vína, které se snaží o to zamezit co nejméně chemie prostě ve vinohradě a potom vlastně nám ji odpadá práce ve sklepech, kde ty vína zrají přírodně, tak vlastně jak jakoby ty hrozny dozrají. Je tam podmínka těch jakoby kvalitních hroznů vyzrálých a potom jsou ty vína samozřejmě zajímavější. Vinaření je rodinnou tradicí také u maršálků. Tomáš Maršálek se mu věnuje již od dětství, a tak vzorky z jejich rodinného vinařství na koštu samozřejmě nemohly chybět. U nás je to taková rodinná tradice, takže v podstatě od dětství jsem pomáhal taťkovi a teďka to děláme spolu tak půl na půl. Já víc vinice, on zatím vévodí sklepu. Jakými vzorky jste přispěl do zdejšího koštu? Tak dávali jsme Riesling rýnský, Riesling vlašský, Chardonnay a myslím ještě Nyborg tam máme, možná další 2-3 vzorky. Dávali jsme to ze 2 sklepů a nebyl jsem u toho úplně, takže něco tady je, 5-6 vzorků. Kdybyste měl zhodnotit ročník 2016, jak se vydařil? Zatím těžko říct, to postižení mrazy bylo dost jako kruté a bohužel to menší množství hroznů se nijak výrazně neprojevilo ani na kvalitě, takže zatím je to takové rozpačité.